Jak mám začít hrát dračák? Chtěla bych začít a nevím jak začít. Hele. Nejlepší způsob jak začít? Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. To si ty nové věci pro dračák? Prostě někdo si stěžoval, že v dračáku jsou nějaké rasy. Ne. Nečet. A snažím se distancovat od celých těchto konverzací. Protože prostě já nevím. Můžu jít do prdele ty lidi. A jejich názor je stupidní. Já nevím, jako sorry, ale hlavně jako to je, co je to za sračku, víš to celkově? Někdo si stěžoval, že jsou některý rasy diskinovaný, teď může být ork inteligentní a elf tank, jako teď to je stejně na tom pánově jeskyně, jak uspůsobí ten svůj svět, teď ty, ty můžeš reálně, by si mohl třeba vzít uh, ty pravidla a prostě prohodit uh, název elf s názvem Ork a říct, hele, budeme hrát v divnosvětě, kde orci vypadají jako orci, ale mají všechny atributy, které mají normálně elfové a elfové mají všechny atributy, které mají normálně orci. A je to prostě, jako já nevím, do píči, prostě si to udějte, jak, jako ať si to každý pán udělá podle sebe. O tom je dračí doupě, ne? O tom, že ty lidi do toho můžou vložit tu svoji fantazii. Ne o tom, že úplně se musíš rigidně držet každý sračky, co je napsaná v nějaký knížce pravidel, že jo? Bojujeme za práva orku. A jako to, že někdo si na to stěžuje, tak já nevím, to je prostě stupidní. Tady není nikdo utlačovaný. Vždyť co to kurva fiktivní, úplně vymyšlený rasy, které nikdy neexistovaly. Jako já nevím. Úplně hovno argument. Dračí do pěti utlačovaný ork. Kurva, hrá si se jenom dračí do pěti a vládli, vole. Jako. Čobásníku. <laughs> já nevím, v D &D jsme vždy dělali šílený kombinace, bylo to zajímavý. Ty hrát radší doupy, já jsem elfí lučišník, Jo. Jaký je to i názor na High School DXD? Uh, jako mě to přišlo hodně vtipný kdysi dávno a časem mi to nějak přestalo připadat vtipný a úplně... A ah, nevím no, Není jsem nedokoukal nějak ty nové série, prostě jsem to dropnul. Ale nemyslím si, že by to bylo nějaký, jako já nevím Já nejsem ani největší fanda do eči a takhle Ale svýho času mě to jako bavilo celkem dost Ale pravda je, že jako jsem se na to nedíval kvůli příběhu, který jsem považoval za takový průměrnou show, nenojidní prostě záležitost, jako dobrý Ale prostě jsem se jenom bavil nad tím, že úplně haha prsa dávají tady Isejovi power up, haha a to bylo v zásadě celý Prostě kámož hrál třeba severský svalnatýho mága, který potom, co jsme dobojovali, nabodával hlavy na kvůli nepřátelům. No jasně. On třeba vytvářel vlastní monstra, démony. Chápu, že de uh, Dungeons and Dragons může být jaksi pán z Právě nejsi nějak Tiltit? Co? No, asi ne. Vyhráte ten dračák? Prostě jenom v Lukášově hlavě neexistuje žádné přesná sbírka pravidel. Jako máme nějaký čísla, že na něco se hází a takhle, ale prostě on si tak nějak to vymýšlí. Což je v pořádku, když jsem hrál dračák xkrát. Přímě ty pravidla jsou hrozně nepotřebná záležitost, jako když na to přijde. A hrajeme ho v Narutovi teda, v Naruto světě, jestli jsi se ptal na tohle. Čili. Mně se vůbec nelíbila poslední, měla docela špatnou animaci, jinak první tři byly super. Já nevím, no já jsem to poslední právě neviděl, ale ty první, předchozí tři jsem viděl, bylo to jako relativně dávno a jo no. Jsem ti říkalo, hadím démonovi, to jsem jaký stvořil do D&D. A ah, jako to, tu... jsem se tě ptal tehda, k čemu byl ten hadí démon a ty tupé... si Jsi nic nenapsal, mám pocit, nebo jsem to jenom nepřečetl, to je možný. Jsem někde objevil, jaký info, že tvůrkyně zaklínače od Netflixu chce z Geralta udělat mrzáka, že každé zranění se na něm podepíše, na konci seriálu bude asi jezdit na vozíku, lol. Jak mám začít hrát dračák? Chtěla bych začít a nevím jak začít. Hele. Nejlepší způsob jak začít je najít nějaký lidi, co budou ochotní to hrát s tebou. Což je asi i ten nejtěžší úkon. V podstatě. Protože ona spoustu lidí říká, že by chtěli hrát dračák a pak nejsou schopní si nikdy najít čas na to hrát dračák. Což je ten největší prostě problém. Ale. Pokud lidi máš, pak bych ti doporučoval musí, musí, někdo musí pan, uh, pan jeskyně, což je ten nejtěžší nejtěžší jako úkol, který kdo má, protože ty hráči prostě si nám vymyslí nějaký své postavy a takyhle krávoviny a pány s tím musí vytvořit ten svět. A e, jako já bych řekl, potom co jsme teď hráli existující světy, tak prostě bych by tebou si vybral nějaký, protože pokud ty budeš iniciátor hraní dračího doupěte, budeš nejspíš muset být i e, pánem, paní hádam, paní jeskyně. Takže aby uh, abys mohla být paní jeskyně, tak prostě vezmi asi jako na první pokus uh, by podle mě bylo nejpraktičtější vzít prostě nějaký svět, který dobře znáš, jako třeba Star Wars a následně si odehrát to dračí doupě v něm prostě. Protože nemusíš nic vymýšlet, nemusíš trávit hodiny tím, že budeš dělat mapy, můžeš prostě říct, OK, budeme hrát v Harry Potterovi a jste studenti, bla, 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 za, někdo zase otevřel ty studenti úplně, já nevím co, 60 let před prvním Harry Potter filmem nebo něčím takovým, před nástupem Voldemorta, nějaký úplně středově, krámcově a někdo otevře třeba tu tajemnou komnatu a to budeme, to budeme řešit prostě v tom sezení a, a takový. To bych jako doporučoval, jako takový nejjednodušší postup. A v zásadě celý koncept Dratio do pěte. Jako my jsme ho hráli poprvé tím způsobem, že jsme byli na táboře a kamarád zavolal někomu, aby mu nadiktoval nějaký asi tři tabulky a zbytek jsme si vymysleli. Čili vedy potravy ty kouzla jsou celkem známý, takže prostě víš, jaký jsou kouzla, víš, co dělají a pokud budeš hrát třeba s někým jiným, tak tak jak nějak víte, jaký jsou kouzla a co dělají. Takže je podle mě celkem jednodušší myslím, aplikace stránky na kostky a deníky. Ježíš Marana, to je nějaká jedna stránka, kde je skoro všechno. A teď jsem zapomněl, jak se jmenuje. Když by tu byl Dave, ten to ví. Neznáte to někdo z vás? Hm, díky za odpověď. Jako nemáš za co. Teďka to psal Egvane. Ten nepsal tu otázku. Ale prostě definice nerda, který hrál D&D u, u rodičů ve sklepě milovali můj svět, vždycky jsem byl pán jeskyně, až na to, že pána jeskyně jsme pojmenovali nejvyšší bytost. Hm. Já jsem byl dřív taky jako skoro vždycky pán jeskyně. Jako jinak kostka, na to nepotřebuješ úplně stránku, můžeš napsat prostě do Google normálně role. Dobrý. A tady si můžeš vybrat jakoukoliv kostku, víc, míň, přidat modifikátory, s tím, že to P nesmysly můžeš házet pořádku. Že jako na to nepotřebuješ stránku, tohle ti stačí. A jinak na deníky jako zase Excel úplně bohatě stačí, ale nebo i Word bohatě stačí, já mám deník napsaný ve Wordu. Ta na, našeho, na náš Naruto dračák jako, ale myslím, že tadyhle na tom Existuje nějaká určitě dračí doupě mega stránka. A já jsem sakra úplně zapomněla, jak se jmenuje, ale... Nevím, nikde ji nepošle, takže asi to... Důležité je najít lidi, co na to mají zájem, domluvit se, co chcete hrát, jaký typ dobrodružství, za dobráky, za vojáky, za zloděje, aby byli spokojení a ty otvořila příběh kolem toho, co chceš. Jo no, to je, to je nejhorší, ne, jako Jak píše Aldjano, není zhoršího, než když hráči chtějí být zmrdit, ty máš napsaný příběh pro hrdiny a pak si navzájem škodíte. Jo, no. To je strašný problém. A jako, hele, dračí doupě se může hrát třeba roky a roky a může se rozvíjet jeden příběh, který jako já jsem měl svět. Kdy prostě, já nevím, byly tam nějaký bohové dva, jakoby bůh a bohyně, který prostě na konci spolu vyloženě rozpoutali válku a prostě ty postavy během nějakých těch dobrodružství, co byly předtím, tak by se o tom tak trošku dozvěděli, o nějaký té prasterý historii toho světa. A prostě na konci byl ten svět, prostě mohl být v podstatě zničený. On byl jako přetvořený jedním z těch dvou bohů prostě, buď bohyní nebo týpkem, že jo. A jo, na no tím končila hra jakoby. Ale jinak dá se udělat prostě, jako my jsme hráli teď zase s Altyronem a s Lukášem, prostě jedno dobrodružství, úplně zaklínače, bylo to prostě třeba na dvě hodinky, čili nemusíš dělat nějakou obří šílenou kampaň, můžeš udělat prostě jeden krátký malý příběh, který si spolu zahrajete během nějakého jednoho večera a tím pádem tvoje práce třeba nevíde všechno úplně v což je podle mě docela dobrý řešení. Poslední Algeronova zpráva mi připomněla Axis Event. <laughs> to je pravda. Protože ono fakt jako, když člověk chce vytvořit celý vlastní svět, tak na tom nechá jako třeba půl rok, jako, to je... Samozřejmě můžete hrát v úplně generickém světě, kde jsou normální hobiti, normální elfové, normální trpaslíci, který a, a, tak podobně. Je fakt, náš příběh trvá už 10 let, začalo to tím, že byli mystický válečníci, teď jsme skončili bojem ve vesmíru, kde hledají dýku na zabití nejvyšší bytosti. No, ale to je právě, že jo, jako když si sedíte a všechno je super a takhle, tak úplně cool. Můžete hrát 10 let, jeden příběh, ale na to otestovat, jestli vás to vůbec bude bavit, jak vám to půjde a prostě, jestli se na to, jestli vám to bude připadat jako OK. Je zbytečný, aby jeden člověk trávil tím designem světa, pokud ho to teda nebaví a nedělá to jen tak. D20, jo, to myslím ono. Jo, jo, jo. Tady jsou překlady pravidel a zde se tam stáhnout deníky osobní a jsou tam recenze na všechny možné pravidla na ty hry. A jak říkám, ty pravidla jsou v zásadě nepodstatný. Jako... Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, po případě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář. A tak podobně. Díky za sledování a čus.